třeba v České republice v případě zejména hnědého uhlí došlo k určitému zvýšení těžby. Podle těch informací, které jsou k dispozici, je to asi o 20%. Nicméně je to spíš těžba do zásoby na to přicházející zimní období v souvislosti právě s očekávaným problémem po výpadku ruského plynu. It's hard to say what the long-term effect will be, because we see many conflicting trends right now at the moment, and we see the higher coal consumption, but at the same time we see massive investment in renewables, in heat pumps, in insulation, so it's hard to say what the long-term effect will be, but the short-term effect is quite obvious, and that means that the air pollution will be worse because of the higher coal consumption.